Nyní, dámy a pánové, mám takovou zvláštně vzácnou příležitost přivítat naši štafetu biatlonisté Gabrielu Soukalovou, Evu Puskarčíkovou, Jitku Landovou a Veronika Vítková se nemohla dostavit, ale patří k nim. Prosím, dámy, oni teďko nedávno dostali svoje třetí místo, které si zasloužili před 9 lety. Dobrý večer, milé dámy, já bych vám rád tady dal skleničku, abychom to jaksi oslavili. Tak kdybyste byli tak laskaví a ujali se toho, prosím. Tak oni se to teďko dostali v Novém Městě nad Metují, že jo? Na Moravě. Na Moravě, to zase budou Moraváci řvá. A je to 9 let, ne? Je to 9 let. 9 let. Přesně tak. A trvalo to 9 let taky, protože ono se muselo vyreklamovat od těch svetovaných růsek, aby vám vrátili ty medaile, že jo? Ty originály. To je pravda. A vy jste dostali ty originály? My jsme dostali ty originály, ano. Můžu se to podívat? No rozhodně, my jsme to kvůli vám přinesli. To jste hodný. Tak tohle je třetí místo, dámy a pánové. Štafeta biatlonu v Soči, že jo? Mm-hmm. Ano. A teda tady ještě chybí vaše kolegyně Vítková, no ale i tak. Tak je to krásný, není to sice pravda. Taková pecka, jako kdyby to bylo tenkrát, ale zas tady byli aspoň lidi, jsem koukal, že jo? Mm-hmm. Protože... My jsme čekali na tu adekvátní diváckou kulisu 9 no. let. No a to se povedlo. Ne, tak to se povedlo. A je v tom kus takový spravedlnosti. Pozdě, ale přece ne. My tady z toho máme nějakou ukázku. Asi z toho Nového Města na Moravě. Jo, tohle z toho vašeho závodu, ne? Jo. Ano. Ta žen se posune na bronzový stupínek, protože Mezinárodní olympijský výbor potrestal dvě Rusky v souvislosti s dopingovým skandálem. Byl to ultra speciální den a jsem za něj hrozně moc šťastná a budu se ho pamatovat do konce života. To už je z toho Nového Města, že jo? Měla jsem dnes při předávání medailí určitě husí kůži, protože jsem se z toho dělala legrace, že nakonec lepší, že nám ty medaile předali tady s adekvátní diváckou kulisou. Tak musím říct, že ta atmosféra byla asi jako lepší než tam v Soči, protože tady to byla neskutečná energie. Teď jsem byla dojatá hodně, neubránila jsem se slzám. Tak to je vždycky takový dominový efekt, když vidíš někoho brečet, tak začneš taky, že jo? No a já jsem to začala. Krásný, tak dámy, na vaši medaili, na vaši štafetu. Děkujeme. A na to, že se dosáhlo určitý spravedlnosti. Já musím využít té chvíle, kdy pijete, protože ano. Já už jsem měla strach, že vám to dneska vlastně vůbec nepředáme tady s holkama. Přinesli jsme vám tady takový malý suvenýr. Takovej knoflíček do klopy. Teda pardon, teď jsem to nějak nevychytala úplně s tím. Každopádně máte tady od nás takový malý olympijský knoflíček do klopy. To je olympijský. To je pouze pro olympijský medailisty. A protože my víme o vás, že vy jste jako fenomenální sportovec, tak si myslím, že to je... A jsem manažer sportovní. Že to zasloužíte. Že se to zasloužíte. Stole gauče se chodí jenom pro medaile. Ale tam je problém, to já si velmi rád, jak si připíchnu nebo upevni. Tam jde o to, že já na to budu muset upozorňovat, protože je malej, že jo. Že budu muset dělat takový... No a tak. A když ten člověk řekne, tady mi ta olympiáda trošku škrtí nebo tak. Jo, počkejte, ale... takže vy míříte k tomu, že vy od nás chcete tu medaili. Ne, medaili nechci, na mě stačí tohle, že jsem jako malinko v tom, ale tak to bych si nedovolil. Ta medaile je vydřená, nehledě k tomu. Já vždycky na ten biatlon koukal jako na něco, co bych určitě nedělal jako sport. Já byl grogy, jenom když jsem se na to díval.
Jako to, jak to jde jedno. A tam, to je ten sport, kde je to trestný kolečko, ne? Hmm. No to je něco odporné. A zase tam je ta střelba, kde si můžete lehnout. Ta střelba třeba u žen mě neimponuje, protože si říkám, to by člověk mohl mít i pocit určitého nebezpečí doma. No. Jo, ta žena, když vidím, jak oni si zalehnou a střílejí, oni pálejí jako suverénně, že jo? Ale jestli to nevytváří už takový pocit převahy i pak doma, jsem si říkal. Nás se vždycky ptali, jak můžete být druhý, když děláte biatlon a máte pušku na zádech. No. Hmm? A tohle to, jak je tam to trestný kolečko, to jsem si vždycky říkal, to bych jel domů. No, to jsem jak... si taky někdy říkala, když jsem jich tam měla víc. No ne, oni jdou pryč a vy tam jako začnete se smejkat, že jo. A to je něco strašného. A když jsem to poprvé objevil, tak jsem říkal, to je sport jak pro vězně nějaký. No, tady jsi udělal chybu, tak půjdeš tam kroužit sám. No aspoň se ta spravedlnost v nějakém směru na světě děje, ne? No tak tady, ale tak třeba ty medaile určitě. No. A hlavně vám ty trestní kola nikdo nepočítá. To ještě člověk musí být dobrý v matematice, aby si to všechno spočítal. Jo, kolik jich vlastně no, dělá, že jo? A může dojít k omilu dost. Kritický moment nastává mezi 3, 4, 5 kolama. To je pravda. To pak nevíte, jestli už máte 3 nebo 4. Vy jste taky jeli více kol. Jo, určitě jsem. No, já jsem jela jednou radši o jedno víc, než abych jela o jedno pro jistotu. Pro sichr, jo. No když ho neobjedete, tak máte 2 minuty. A to se furt vyplatí, jako no, obědeš jak jedete jeden dlouho, to je jedno kolo, tak... 25 vteřin. Takže to se ještě vyplatí. Tak já bych ho jel 5 minut, čili mě by se vyplatilo. A když se zeptáte těch rozhodčí, to, co tam stojí, tak oni vám nic neřeknou. Oni ty kola nepočítají. Oni jenom koukají. A co tam stojí, tak on tam blbeček stojí a nepočítá. No tak a si může dělat čárky, ne? Nebo... No, ale nesmí říct, no. Nesmí napovídat. Takže bezmocně koukáte a on neodpovídá. No tak tohle, a tak vy jste si to přidala do té vaší velkolepý sbírky, Gabrielo, že jo? Vy toho máte nazbíráno hodně, no a teďko už jako s tím sportováním. Teď jsem koukal, že jste běžela něco s maminkou, dokonce 50 nebo co? Běžela jsem s maminkou, mamince, no, věk by se neměl prozrazovat, ale maminka je, bych řekla, pro mě celoživotní motivátorka, protože i ve svém věku teď se rozhodla, že poběží jizerskou 50. Teda neběželi jsme těch 50 kilometrů celých, ale běželi jsme firemní štafety, byly to 3 kilometry, ale těžký 3 kilometry. Jo. A jako musím říct, že jsem z toho byla poměrně nervózní, protože moje mamka je ve skvělý kondici a nechybělo moc, aby mě předjela. Ona je taky vynikající sportovkyně, že jo? Vy to máte v rodině, že jo? Je to tak. My jsme zase na druhé straně rodina, jako. Jsme vynikající diváci sportovních událostí. Ale ty jsou taky potřeba. Jsou, no, ale do Soči jsem nejel teda, no. Ne, ale vy jste teda pozbírala kde co, mistrovství světa, olympijské hry a tak dále. No ale tak ona ta štafeta, tahle ta, myslím, má u vás takový specifický místo taky, protože vám byla upřená trošku, že jo, ukřivděna. Mimo jiné, tak ono se to asi dělalo předtím taky, tak to bylo štěstí, že se na to přišlo, ne? Teď oni to uměli zastřít různě. No, proto rozhodně. To trvalo tak dlouho. Co? Proto já si to myslím, že proto to trvalo tak dlouho. Jo. Jako proč, že se to vyšetřovalo několik. On ten doping je vždycky o krok napřed, než... No, než pak se odvolávají, že jo, protože proto bojují. Jo, odvolávali se. No, ale tak tolikrát jsem to nezažil, že by se to takhle povedlo. Je to pravda. Je to povedlo pravda. Se to párkrát, jsem viděl, ale ne tolikrát. Že jo? Je to tak. A já bych to podal možná na každýho, kdo by mě předjel. No, překontroloval, mám pocit. Dokud byste nevyhrál. Ne, já mám pocit, že byl nafetovaný a uviděl to. Ten nevěděl, kudy jede. Pak to jedno i to zlato bude možná. No, pořád lepší varianta, než to řešit tou kulkou, že jo? No, to je pravda. To je pravda. No, ale tak ještě jednou gratulujeme a je to ohromný úspěch. Nejen pro vás, ale pro celou republiku. Dělá nám to čest a dobrý, jak si výsledky v našich olympijských parametrech, ty jsou vždycky obzvlášť cený, že jo? No a vy teď děláte nějaký dokument, nebo co jsem koukal? Ano, to nedělám já, ale tvůrci. O vás to čekám. Ano, jo. Přesně tak. Tak v podstatě, když jste tady byla, jste vydala tu knížku, z toho byl virvál, že, jo, že oni vás peskovali za to, co tam píšete. No, to bylo... Tak můžeme to čekat u dokumentu taky?
Jak se to vezme? Já si myslím, že jsem tím, jako nechci si moc fandit, ale myslím si, že jsem hodně tou knížkou předběhla dobu, protože v té době, kdy jsem ji vydávala, tak jsem neměla pocit, že by tady ještě v České republice existovalo takové množství podcastů a různých pořadů, kde by lidi vlastně tak nějak trochu kápli božskou a vlastně mluvili o těch věcech hlouběji, vlastně a trošku zabředli pod ten povrch jako hloubš, takže myslím si, že možná do jisté míry na to společnost asi nebyla úplně připravená. A taky já jsem nebyla připravená vůbec na to, jak fungují média, protože... Ale společnost na to byla připravená, to dělají média, to je falešná iluze. Nesmíte spojovat chování médií jaksi se společností. Společnost je relativně docela dobrá. Média to je jiný problém. Přesně tak, no, souhlasím, po mnoha zkušenostech už. No a pak... Ale vy jste byl tehdy jediný, kdo se mě zastal tady. No tak já proto mám pochopení pro tyhle ty mediální štvanice, protože mě to je bytostně odporný. On je v tom kus jako skutečného zla. Přesně souhlasím. No a tenhle ten dokument teda bude taky otevřený jako? Tenhle dokument bude, jako rozhodně měl by být podle mýho názoru otevřený. Je to taková cesta na vrchol, takže bych tím chtěla rozhodně motivovat lidi v tom, aby viděli, že když má člověk svůj sen, tak by si za ně měl jít i přes všechny překážky. A taky trochu věřím tomu, že vlastně každý člověk je v něčem výjimečný a že stojí za to objevovat sebe a zjišťovat, v čem vlastně ta výjimečnost spočívá, v čem je, protože... Tak já myslím, že někteří lidi to dělají a oni celý život na to nemůžou přijít taky, ale... No, to je... Se vám to taky je. Stane. Že furt hledáte, já jsem na cestě taky, pořád hledáte... Ale pořád si myslím, že větší procento je těch lidí, kteří třeba jsou, jako mají nějaký jako zarytý koleje, který jim vytvářejí to bezpečí a bojí se jít za ty hranice. Za ty mantinely. No a prosím vás, vy jste byla teďko úplně taková proprimáčtělá, vy jste čeho byla moderátorka pořadu a jako předtím jste dělala Stardust, vy jste byla taková televizní osobnost teďko? Přicházely určitý nabídky, za které jsem ráda. No a naprvé se to dělala jako pořád, že jo? Teď jste odešla. No víte co, já bych to spíš jako specifikovala jako takový pokus, protože já nemám jako zkušenosti jako moderátorka, já jsem se tam šla jako něco nového naučit a jsem ráda, že jsem tu možnost dostala. Bylo to pro mě hezký jako celou tu dobu a přiznám se, že mi dneska ty lidi, hlavně z pořadu nebo z toho zázemí, který vytváří ten pořad, takže mě docela chybí. Gabriela Soukalová, Eva Puskarčíková, Jitka Landová a i Veronika Vítková, která nemohla přijít. Ty tady zůstanete a dámy si půjdou asi sednou tam, ne? Počkejte, ještě vám dám. Já vám dám, kromě medailí, ještě tady Honzíka. Já moc děkuju. Tak, kdybyste ty medaile nedostali, jak vám ho nemůžu dát. My to dáváme jenom medailistům. A vy, paní Gabriela, si můžete sednout tam a vy, dámy, máte místa tam. Anebo, jo? Tak. Dobře.